Tome, dneska se setkáváme společně na tiskové konferenci Red Face a byl tady oznámený tvůj zápas, další už v řadě, nevím kolikátej, tak co za tím stojí? Tak stojí zatím, nestojí zatím vůbec nic, prostě mám rád výzvy, dostal jsem tuhle nabídku, takže jsem ten zápas dal, bude to další zkušenost, těším se, no, kletce, už jsem to jednou ochutnal, chce se mi tam zpátky a trénuju, makám a uvidíme, jak to dopadne. Ty se utkáš s tvým vlastně bývalým kolegou, dá se asi říct, Robertem Rosenbergem, tak proč zrovna on? Máte mezi sebou nějaký rozepře, nebo prostě jste se na tebe jakýho zbyli? Tak kolegou jenom víceméně, ale není zatím žádná rozepře. Robert je fajn, dneska jsme pokecali, ale jakmile budem v ringu, tak vím, že jak on, tak já prostě přepnem a bude to kdo z koho, budem si měřit mužský ego, doufám, že si budem měřit jenom to a uvidíme, kdo bude tvrdší, no, jako Robert bude určitě delší, protože je vyšší, ale na tom nezáleží, takže necháme se překvapit. Prozradíš, jaký jdete disciplíně? Je to box, Robert nechtěl MMA, asi co vím, dělá 30 let box, co vím, takže se asi nechtěl učit nic nového, takže půjdeme klasický box s velkýma rukavicema, pravděpodobně 3x3 nebo 4x3 minuty. Jak vypadá tvoje příprava? Už jsi ji začal nebo teprve začne? Tak já jsem vlastně začal trénovat na Clash, když jsem vzal zápas, to byly nějaký 2 měsíce, tam byla jako taková intenzivnější příprava na Bali, pak jsem odklešoval, odzápasil a teďka trénuju, teda se soustředím na ten box 2 měsíce, takže jedu vlastně boxerský tréninky 5x6x týdně, do toho ještě udržuju crossfit. No a už mám jenom 3 týdny, takže nevím, jestli dotrénuju úplně tu boxerskou techniku, ale půjdu do toho, dám do toho všechno, rvavost, jsem o něco mladší, tak doufám, že to pomůže. Blíží se léto, prozradíš nějaký plány na léto, protože ty už budeš mi potom zápase, že jo, takže pravděpodobně v tvý hlavě určitě budeš oslavovat, tak... Tak budu oslavovat, ať je to výhra nebo prohra, budu oslavovat účast, ale ty na plány na léto, většinou v létě bývám v Česku, užívám si tady český léto, který není moc dlouhý a v zimě jako lítáme na dovolený, takže asi budeme spíš jako nějaký festiáky s malou, lítat po Česku, dovolenky menší takový, ani z velkýho a samozřejmě budu udržovat svoji plavkovou sezónu a břišáky. Co na to říkají doma, že jsi se takhle jako rozhodl rozjet takovou bojovou kariéru? No, to jako ne, že by mě nepodporovala, ne, že by mě nefanděla, ale že jsem prej blázen trošku, no. Ale... V pohodě, ale nevznikají jako rozepře. Je to v pohodě, když nebudu zlámaný ksicht a budu jako vypadat furt k světu, tak se na mě bude furt chtít. Dobře, já ti děkuju za rozhovor a užij si zbytek akce. Děkuju, ahoj.